Čau lidi, zdraví vás tady fotr u dnešního videa. V dnešním videu bych vám chtěl ukázat, jaký rozdíl je mezi německýma potravinama a českýma potravinama. V tomto videu budeme hlavně testovat vlastně nápoje. Jsou to tři nejprodávanější nápoje v Čechách, který vlastně všichni znáte. Jedná se o Fantu, Kolu a Sprite. A v tomto videu si ukážeme, jak vlastně úplně stejný výrobek pro východní trh a pro německý trh, jestli jsou v něm nějaký rozdíly, jestli ty výrobky jsou stejný a jestli ten výrobce, což je v tomto případě Coca-Cola, vyrábí pro všechny lidi v Evropě stejný výrobek. Rovnou na začátku vám řeknu, že to tak samozřejmě není. Já jsem už točil minulý rok video o vlastně nákupu v německém Kauflandu, kde jsem vám ukazoval, jak to tam vypadá, jaký jsou tam ceny, jaký výrobky prodávají, jaký kvality a tak dál. A už v tom videu jsem sliboval, že natočím pak nějaký srovnání některých potravin. Ale já jsem si vybral zrovna nápoje, protože je všichni známe, všichni víme, jak chutnají. Mám tady pak ještě dva výrobky, což je vlastně Toffifee, německý a český. A mám tady pak ještě Millermilch, pistáciový s kokosem a ten otestujeme taky, jestli jsou stejný, jestli mají stejné složení a tak dál. Takže pojďme první na tu Fantu. Vidíte, že Němci mají vlastně to balení litrový, mají to v tvrdých plastových lahvích, které jsou vratný. V Německu jsou všechny plastové vlastně láhve vratný ze zálohou. Tenhle plastový obal je ale ještě jiný v tom, že když ho vrátíte, tak se vrátí zpátky do továrny, kde se znova naplní. Jo? Je tam určitá životnost toho naplnění, já nevím, jestli to je pětkrát nebo kolikrát, a vlastně ta láhev se vrací a na ní záloha 25 centů. Už na první pohled, nevím, jestli to na tom videu úplně dobře uvidíte, už na první pohled vidíte, že ty barvy jsou jiný. Tahle Fanta je tmavší, tahle Fanta je světlejší. Nalijeme si je do skleničky. Takže na první pohled je jasný, že tyhle dvě limonády stejný prostě nejsou. Už to, že mají úplně jinou barvu. A my se podíváme na to složení. My samozřejmě nedokážeme, nebo já nedokážu zjistit, proč ta barva je jiná. A myslím si, že je ta limonáda víc přibarvená. Nevím z jakého důvodu, ale je to očividný. Hnedka na začátku je jeden obrovský rozdíl. A to ten, že do německé Fanty se přidává cukr, což znamená klasický cukr. Do české Fanty, a nejen Fanty, se přidává fruktózo-glukózový syrup. To znamená, že v ní cukr vůbec není. Fruktózo-glukózový syrup se vyrábí z obilí a z pšenice. To znamená, že nemá s cukrem nic společného. Ale už je to vlastně respektive kvalitou úplně někde jinde. Protože cukr je samozřejmě dražší a je kvalitnější než fruktózo-glukózový syrup. Tak pojďme dál. Tady máme vlastně kyselinu jenom citronovou, ale máme tady ještě extrakt z citrusu, což tady vůbec není. Citrusy jsou citrony, pomeranče a všechno, co je vlastně citrusový plod, tak tady ještě navíc extrakt z těch citrusů. A dále tady máme ty sladidla, o kterých jsem mluvil na začátku. Ale rovnou vám řeknu, že to je prostě další chemická látka, která je vyrobená uměle a rozhodně pro ten organismus není, nechci říct, že nezdravá, ale není to nic zdravýho. Rozhodně by to tam být nemuselo, protože Němci to ve svý Fantě nemají. Respektive ty limonády v tom složení jsou podobný, až na to, že v týhle zásadní rozdíl. Není tam cukr, je tam náhražka cukru, jsou tam sladidla a nejsou tam extrakty z citrusových plodů. Jdeme ochutnat, jakou to má chuť. Ten rozdíl je úplně neuvěřitelně zásadní v té chuti. Neuvěřitelně. Až jsem sám překvapený. Německou Fantu si kupujeme vždycky do Německa jedem. A v Čechách ji nekupuju vůbec. A nikdy mi to ani nenapadlo takhle srovnat. Ale teď, když se toho fakt napiju, tak už je ta barva, ale ta chuť je úplně jiná. Tady jsou samozřejmě cítit sladidla. Je to taková ta pachuť, která zůstává na konci té chuti. A je teda mnohem, ale mnohem sladčí. To, proč chutná sladčejš, dělají ty sladidla a hlavně to dělá ten fruktozo-glukózový syrup, což není cukr. Tohle je klasický cukr. A já se ptám, proč, když tyhle ty dvě limonády v tomhletom balení jsou za stejnou cenu, úplně za stejnou, proč tady musí být fruktozo-glukózový syrup, který je levnější, protože se vyrábí z obilí. A proč tady může být klasický cukr? Proč ta Fanta musí chutnat líp než tahle Fanta, když je to vlastně úplně stejný výrobek? Tak to by se měli Fantu.
Tak, teď se pojďme podívat teda na Sprite. První rozdíl už teda je asi v lahvi, ale to si myslím, že nás vůbec nezajímá. Němci to dělají prostě v průhlední lahvi. Ten Sprite má vlastně čirou barvu. Nikdy barevný nebyl, nikdy nebyl obarvený. Takže samozřejmě, zase opět, fruktózo-glukózový syrup, náhradní sladidla. Klasický cukr, máme tam vlastně koncentrát z citrusových plodů a z limetky 1%. Tady je pouze napsáno, že to má přírodní citronové a limetkové aroma. To aroma je trošičku něco jiného než vlastně koncentrát, ale máme tady vlastně koncentrát z citronu a z limetky. Citronu tam je 1% a limetky tam je 0,1%. To znamená, že v téhletý limonádě je opravdová vlastně přírodní šťáva, která je z koncentrátu, kdežto tady přírodní šťáva není, je tam pouze přírodní aroma. V tom českém Spriteu jsou dokonce sladidla 3, což je docela jakoby vražedný koktejl, si myslím. Jdeme to ochutnat. Už na rovinu říkám, že to bude úplně jiný. U toho Spriteu mě vždycky fascinovala vůně. Protože Sprite je dobrý, když je dobře vychlazený. A měl jsem ho z těch limonád ze všech nejradši, protože nikdy nebyl tak sladký. To je úplně nebe a dudy. Opravdu. Nebe a dudy. Tady cítím citron. Opravdu citron. Tady cítím normálně citron. Tady cítím takovou nějakou... Foj. Tady cítím úplně nějakou nespecifickou prostě vůni nějakého prostě chemického koktejlu. Já tady mám ještě trošku tý Fanty, tak já to... To je neskutečný prostě, neskutečný. Tohle je prostě hnusný. Tyjo. Jako, třeba si fakt třeba myslíte, že to jako dělám schválně, že chci nějak dehonestovat ty české výrobky. Není to tak. Je to prostě fakt hnusný, jako. Nebe a dudy, prostě. Nebe a dudy. Jak je možný, že prostě nám spolu tyhle ten chemický koktejl, který chutná úplně hnusně, a Němci si pijou takovýhle prostě, takovýhle ten Sprite, jak se pamatuju já z dřívejška prostě. Že u nás se vyráběl úplně stejně. Proč tam je aroma a není tam prostě 1% citronový šťávy, že jo? Což dělá ten Sprite právě dobrý, je osvěžující. Tohle je taky navíc zase, strašně sladký prostě. I když tam je toho cukru míň a je to dohnaný těma sladidlama, tak je to přeslazený jako kráva úplně. Tohle je prostě výborný osvěžující pití. Takhle se to pamatuju. Neskutečný, opravdu neskutečný. Tak a třetí limonáda, kterou jsem přivěz, je Coca-Cola. Coca-Cola z Čech a Coca-Cola z Německa. Já si myslím, že Coca-Cola bude ve složení úplně stejná, protože Coca-Cola, co sleduju, ty etikety, protože čtu už desítku let, tak vím, že u Coca-Coly se respektive to složení nemění. Není tam umělej cukr, nepoužívají se v ní konzervanty ani jiný další jakoby chemický věci. Ale samozřejmě opět fruktózo-glukózový syrup, Němci cukr. Tak, podíváme se na tu Coca-Colu. Samozřejmě tady asi ten rozdíl je úplně minimální. I když možná česká Coca-Cola je průhlednější než německá Coca-Cola. Německá Coca-Cola je taková, jako, když bych to řekl, mlžná, já bych to nazval, a tahle je prostě průhledná. Tady vidím skrz a tady skrz nevidím. Tak asi nějaký rozdíl tam trošku je. I tak, když se do toho podívám ze zhora, tak vidím ten rozdíl, že tam opravdu ta Coca-Cola je průhlednější. Tak jde na to. Coca-Cola, sladká jak prase. Tadle chuť. Mi přijde ty německé Coca-Coly taková zajímavější. No, nevím, jestli to je prostě jenom pocit. Ale nevím, jestli tam je víc kofeinu. Ale přijde mi taková jiná prostě. Jiná trošičku. Ale to jsem třeba zpozoroval i u limonády třeba zrovna u Coca-Coly. Když je třeba Coca-Cola v té malé skleněné lahvi,
tak mi vždycky přišlo, že má lepší chuť než ta velká v té velké lahvi. A nebo jaký, nebo jestli to je třeba jenom pocit, že prostě v té malé skleněné lahvi ta kola chutná líp, ale ta německá kola mě přijde trošičku zajímavější. Není tam ten rozdíl úplně nějaký obrovitánský, ale asi by si to teda spíš měl každý zkusit, ale přijde mi opravdu, že ta německá kola je taková zajímavější. I když je v ní méně cukru, tak mně přijde tou sladkostí jakoby téměř stejná. Je trošku jiná. Tady to je taková jakoby naředěná, tyhle. Když tu dělám, jak kdybych něčím naředil, tyhle. Zajímavý, zajímavý. To jsem vůbec nečekal. Myslím, že kola bude fakt úplně stejná. Úplně totálně stejná. A totálně stejná teda rozhodně není. Takže, to máme kolu, to máme Sprite, to máme Fantu. Viděli jste, že prostě v těchto nápojích je jeden základní rozdíl, a to je cukr a fruktozo-glukozový syrup. Navíc těchto těch dvou jsou sladidla a navíc tady ta vypadá prostě, jak když někdo obarvil prostě nějakou chemkou, jo, úplně nepřirozeně žlutá. Asi aby vypadala víc jak pomeranč, ale prostě je to stejný výrobek a to mě na tom mrzí nejvíc, jo. To mě na tom mrzí ze všeho nejvíc. Je to stejný výrobek, od stejné značky a prostě tenhle se prodává o 40 km dál než tenhle od mýho bydliště. Jo. Proč? Já se ptám proč. Tak další, co hodně kupujeme v Německu pro děti, je Müller Milch. My ho kupujeme vždycky v Německu kolem eura, což vychází i tady. Tady je někdy i levnější třeba na akci za 13 korun. Někdy se povede v Německu, že je levnější a je třeba vychází na nevím, 60 centů, což je nějakých 16 korun. To složení toho Müller Milchu je, co jsem koukal, dá se říct, úplně totožný jako s tím českým. Je tady samozřejmě jeden základní rozdíl, v tomto případě to není cukr, protože cukr je ve obou dvou. Ani v českém tom výrobku není vlastně fruktozo-glukózový syrup, ale je v něm cukr. Ale v německém výrobku je navíc 0,07 hroznového cukru. Procent teda samozřejmě. To procento je zanedbatelný, ale prostě ten hroznový cukr tam je. Pak tady v českém výrobku máme klasicky pistácový pyré, což je tady asi taky, ale je označený jako pistáciový jakoby extrakt. Jo? Tady je to pyré, tady je to extrakt. U českého Müller Milchu není vlastně procento toho pyré, když to Němci uvádějí 0,03% toho pistáciového vlastně extraktu. Respektive se dá říct, že to složení je téměř stejný, kromě toho hroznového cukru, který tady chybí. Cukru je tam stejně, respektive tuku je tam taky stejně. Jdeme to ochutnat. Oni to po pistácích a po kokosu ani památka. Tak já už vidím jeden zásadní rozdíl, jo. To je úplně neuvěřitelný. To je težko, že to na tu kameru nevidíte. Ale v tomhletom německém balení je ho o malinko víc než v tomhletom balení. Je to zhruba tak, ta hladina je někde tady. A ten německý je někde tady. Dobrý. Takže jako první zásadní rozdíl tu máme. Šetřej na nás. Takže podíváme se, jak vypadá barva. Já teda mlíko vůbec jako nepiju. A tohle už vůbec ne. Ale pro vás to udělám. Tak, dá se, že to vypadá úplně stejně. Tady ten mě přijde víc navoněnej. Jo, je. Ten je takovej aromatizovaný strašně. Myslel jsem, že v tomhletom rozdíl vůbec nebude, protože tam je, dá se říct, stejný složení. Tady to chutná, jako když si koupíte odtučený mlíko. Jo, takový to prostě mlíko s vodou. A tohle chutná jako klasický mlíko prostě. Má to takovou tu mléčnou, hustší chuť. Určitě. I když složení je stejný, obsah tuku je tam taky stejný. Píšou, že to je spolotučního mlíka. Tohle je taky spolotučního mlíka. Je tam dokonce navíc ještě, co jsem nečet, je vlastně jakoby v tom složení je. Je tam vlastně podmáslí, což je i tady v tom. Takže nevím, kde je rozdíl.
proč tohle to mě teda chutná trošičku víc. Proč to tak je? Cena je stejná. Ba dokonce někdy bývá i tady ten český výrobek dražší. Proč jsou tam rozdílné chuti úplně identického výrobku? Já to do dneška nechápu, proč prostě ten východní blok je nějakým způsobem furt limitovaný, jo? Proč my ty výrobky prostě máme horší, jo? Poslední věc, kterou tu mám, a už jsem úplně přepitej těch limonád, je to FIFE. Na to FIFE jsem koukal, složení je vlastně úplně identický. A jo, ještě musím teda podotknout, že český to FIFE za normální cenu koupíte za 50 korun, za 50 korun. A tohle jsem koupil v Německu za normální cenu za 36 korun. A když je v akci, tak je kolem eura 20, eura 10, což ještě míň. Takže tenhle výrobek je, dá se říct, o 14 korun dražší než tenhle německý. Jdeme to ochutnat. Tak, já si ho takhle vyndám. Ten bonbon. Abych viděl tu barvu, je to takový... Tak já si myslím, že je to úplně stejný. Jo. A teď už ani nevím, který je který. Já to ještě zamíchám, aby to bylo... A ochutnáme. Myslím, že to FIFE je úplně stejný. Tady vůbec bych nemůžu říct nějaký rozdíl. Myslím, že to chutná úplně stejně. Jako to český. Což je ještě víc zarážející, že jo? Je sice hezký, že máme chuť stejnou. Respektive to složení je úplně identický. Ale ta cena. Proč tady stojí český to FIFE pade, proč v Německu stojí 36? A to jsme ještě v Německu minulý rok kupovali za euro. Za rovný euro, když nebylo na akci. Za rovný euro, což bylo nějaký 26 korun. Tak, to máme všechno. Tohle video nemá sloužit k tomu, aby někoho poškozovalo. Aby poškodilo nějakou firmu. Nebo aby vyvolalo hysterii, že prostě se nám sem vozí nebo prodávají nám horší výrobky. To vůbec ne. Já tímhle tím videem chci právě poukázat, že ještě pořád jsme v té době, kdy se do tohoto východního bývalého bloku vozí takovýhle potraviny. Já to chápu v Polsku. Já to chápu v Maďarsku, kde je ta finanční situace úplně jiná. A strašně mě mrzí, že jsme zařazení do tohoto bloku téhle zemí, protože tady v Čechách ta úroveň je úplně jiná. My Češi se tady máme skvěle, máme pěkný výplaty, máme tady spoustu práce a nebudete mi nikdo tady říkat, že to není pravda. Protože volných míst je nějakých 300 tisíc a na pracáku je 200 tisíc lidí. Takže někde asi problém bude, když 100 tisíc lidí prostě je někde mimo, jo, a nehledá práci. A ta práce pro ně je. A my se tady máme líp, máme peníze, tak proč nám furt vozejí tyhle ty sračky? Nebo proč nám respektuje, proč to pro nás vyrábí? A to se nejedná jenom o limonády. Jedná se o uzeniny, jedná se prostě o další jiný výrobky, pečivo a tak dál, chleba, blablabla, je to strašně moc. Tak proč to tak je? A tohle video právě nemá poškodit žádnou z těch firem, žádný z těch značek. Má jenom ukázat to, že by si měl někdo všimnout toho, že my nejsme Poláci. My nejsme Maďaři. My jsme úplně na jiný úrovni a respektive dá se, že máme menší nezaměstnanost, než mají Němci. A vůbec nechápu, proč nás řadí do tohoto bloku a proč vlastně ty jednotlivé výrobky, které nejsou určené jenom pro Čechy, že je to určené pro ty všechny tyhle ty země z toho bývalého východního bloku, tak proč nám to sem furt vozí? Pokud se vám tohleto video líbilo, tak samozřejmě dejte like, pokud chcete sledovat další videa, dejte odběr. No a samozřejmě se podívejte na to video z toho minulého roku, kdy jsem v tom Kauflandu nakupoval, když jsem to natáčel, což je teda pod tím videem, jak jsem říkal. A jinak je to všechno. Zdraví vás starý fotr a mějte se fajn. Čau.